Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bohumil Zálešák. Pan doktor Zálešák byl tak laskav a vážil k nám cestu až z Olomouce, že jo? Mm-hmm. Tak za to děkujeme. Jsem přijel, abych se vás prohlídl. No, no, no. Ale my samozřejmě, pan doktor Zálešák dělá plastickou chirurgii, ale vy děláte tu korekční a pak i tu takovou tu nobl. Já patřím k té skupině plastických chirurgů, kteří to mají tak půl na půl. Půl na půl. Korekční jsou opravy, jo? Nějaký prsty to jsou a takový. Přesně, tak jak říkáte, a to ostatní je prostě ta estetika, nádhera, nádhera, jako anti-aging, jak už anti-aging. Tam, no, fungují ty masky, jsme to že? Tady s Danielou trošku naznačili, proto jsem se těšil, až přijdete. Prosím vás, tak jednak jsme probírali to, že někdy vypadají ty lidi stejně, což není chyba těch chirurgů, ale chyba té módy, ne? Jakože třeba ty pusy vypadají všechny. Samozřejmě móda, potom tlak médií. Tlak médií. Protože ty lidi se to chtějí vidějí připodobnit a potom, jak ti lidi žijí v těch komunitách, tak ztrácejí soudnost a řeknou ještě trošku, ještě trošku, ještě trošku a pak už je to moc. Pak už je to moc. Pak už je to moc. Prosím vás, řekněte mi, co je nejtěžší takhle z toho obliče? Tak ještě jiná věc. Když někdo přijde a řekne, dobrý den, já chtěl být nádherný. Máte? Až se někdo směje jak utržený, ale... No. A máte vy šanci, nebo musíte někdy to korigovat, říct, no, bude to asi taková pecka ve vašem případě? Podívejte se. Je třeba víc toho, co ten člověk má od přírody dáno. Když ten obličej třeba je atraktivní v tom mládí, tak se to dá poměrně jednoduše vrátit. Vrátit to se tak trošičku, že jo? Trošku. Že se našponuje, natáhne a... To, co poklesne, se povytáhne, kde chybí objem, se dodá. A když byl hnusnej od malá, tak to jako už... Tak je to těžší. Tak samozřejmě. Je to těžší. Protože když se to všechno vrátí, tak je hnusné jako za mlada. No. Tak o to samozřejmě ne... O to samozřejmě neusilujem, že jo? Jo, o to nikdo nestojí, ještě za prachy se vrátí do té husa. Nechcete být mladý nebo krásný? No, jo, to je pravda. Budu mladý, ale hnusný, ale hlavně, že budu mladěnky. No ale, a teď mě řekněte to druhý, co je nejtěžší? Jako takhle z toho ksichtu. Nejtěžší je to dobře posoudit a udělat to, co, aby to dobře vypadalo. Ne, ale myslím z orgánů. Pusy se dělají hodně, tyhle teď se dělají ty kačeny všude, ne? No. To asi máte pravdu. To jede, ten horní red. A já dokonce mám často pocit, že to mají z plastu, že nějaký laciný. Tak jako, dá se tam dát silikon, jo. Takový maličký implant, tak se tam šoupne, no, ten tam je na pořád. No, to někdy to vypadá, že rozstříhala molitanovou matraci a dala... To si myslím, že by nefungovalo. To by nefungovalo. No, ale vypadá to tak lacině, říkám, stalo 200. Ale, tak... Pusa, no, a nos třeba. Ten se špatně schovává. Ten je těžký. Těžký, jo? Ten je těžký. Těžký, no? Je potřeba odhadnout taky to chování těch tkání, jak to po té operaci dopadne, jak se to bude formovat tím jizvením. Musíte to nějakým způsobem kontrolovat. Co byste jizvil, jako, nebo? Ono se to jizí samo, představte si. No dobře, ale třeba dejme tomu, že jich přišel se svým nosem. Mm-hmm. A řekl bych... Vy o tom uvažujete? Jste se zeptal, jestli o tom uvažuji s vyděšeným výrazem, ne? Ne, já bych nechtěl ho předat, jenom třeba malinký nějaký takový zatáčky upravit tam. Zcela nepatrně. Nepatrně. Zcela nepatrně. Ne, ale... Skoro neznatelně. No, skoro neznatelně to zase nemá cenu, když to nikdo neví. Rozumíte, ale k vám je to dokonalý. No ne, zase bych neměl něco tak nevýrazného, jako máte vy, že jo? Vy máte úplně jenom takový na smrkání. Takový malinký. A každý to chce. Chtějí váš nos? Chtějí můj nos, no. Jako k vám chodí a říkají, že by chtěli váš nos? Je to pěkný nos, no. Říkají, že máte pěkný nos? Fakt jo. Dobrá. On má taky ty proporce dobrý. Ale je malinkatej takový. No to je to. Malinkatej, ale je můj. No to jo, a když jíte, cítíte to jídlo? Cítím. Jo? Mně to přijde, že je malinký na to. Mm-hmm.
No a kdybych ho chtěl trošku. Trošku, tak. Jinou šablonku. Jako přizvednout? To ne. Prodloužit? Prodloužit bych nepovažoval za mě. Třeba byste potom lépe cítit. To bych se pak nemohl napít, víte. Jasně. Ale mohl byste nasávat. Tak se ho. Rozumíte? Ne, ale takový malinký korekce, aby to nebylo takový hrbola, takový jemnější linie, jako tajemnější, aby byl. Přivedl jste mě na myšlenku, že kdybychom třeba našli někoho jiného, že by a pořešili tu imunitní otázku, že já bych kousek od vás a vy kousek mě, jo? Že byste ode mě vzal kousek nosu to tak na jako, někoho. Tak rozumíte, že vy nejste spokojený za svým. A vzal jako, byste od někoho na mě. Že bychom si to mohli vyměnit. Jo, my dva? No to nebo. Promiňte, ale já se bojím, že bych se nedostal z chřipky vůbec. Já jsem pořešili očkováním. Ne, já jsem zvyklý si smrknout, jako. A kýcháte? Cože? Kýcháte? No to, to kýchám, něco, no to jo. No a tím odevřu dveře, klidně. To já, když si to kejchnu, tak to jako nemusím ani říkat pardon. Jsou lidi rádi, že ten byt stojí ještě. Ne, ale, ne, tak, že bychom měli takovou variaci mezi vaším a mým nosem, něco takového středního. Tak asi bychom začali tím, že bychom si udali fotografii ráno, potom bychom to analyzovali. Vy byste, já bych vás požádal, abyste to nakreslil. To já jak si to kreslit. No tak, to i neumně se to dá. Jo. Abych odhalil, co si jako myslíte o svém nosu. Jo. Co si o něm myslím? No, jak byste si představili, že by se měl jak měnit. Jako no, pak bychom to korigovali, jestli je to reálné, co je možná, co není možné. No, takový malý domácí úkol. No, tak ale to ne, nebudem to dělat. Tak nebudem to škoda, taky uvědomte si, saháte na šperky, jo. Takže to není jako, že to tady takhle nějak to. Ale to byste s tím zacházeli velice citlivě. Citlivě. Nastalo se vám teda, že přišel někdo někdy a musel jste mu to rozmluvit? Že jste řekl, to nemůžeme dělat, nebo to by pro vás nebylo dobrý? Stává se to. Jo. A ženám i mužům to někdy rozmluvíte? Častěji ženám, protože chtějí podstatně víc té estetické chirurgii. Tohle mužům uměrně méně. Uměrně. No a nějaký absurdní požadavek jste zažil? Jako ať už od muže nebo od ženy v rámci toho požadavku? Většinou to je otázka velikosti poprsí. Měli jsme pacientku, která přišla a chtěla poprsí tak velké, že jsme to vypočítali, že by tam musel být v každém prsu dva implantáty. To neděláme. Že by musela mít co? V každém prsu dva implantáty. V každém prsu dva implantáty. Že by měla vlastně čtyři prsa. Ne, to, čtyři prsa ne, to ona nechtěla. Tak znamená čtyř prska. Čtyř implantátová prsa. Čtyř implantát. Ježišmarja. Taky jsem, tak velký taky, prsa, taky jsem si říkal. Tak velký prsa chtěla? Ano. A ona je chtěla jako do šířky nebo co? No, celkový objem. Celkový objem. Že už potom dál neskoumali. Ale ona by nebyla vidět ani nebo co? Ale chtěla, a tak jste jí to rozmluvili? Co rozmluvili? No, my jsme jí to nerozmluvili, ale nedělali jsme to. Nedělali, ne. Jako řekli jste to, my nebudeme dělat. No. To je moc komplikovaný. Ne, nebylo to, prostě nedávalo mě to smysl. No, ale mužů údajně přibývá. Jo? Jako, no, v té sebepéči. No, jako. Já myslím, já jsem myslím, že absolutně, ale ne, absolutně ne, absolutně ubývá. No. Absolutně ubývá. To jde dolů rapidně, ale tak oni jsou vlastně v odchytu, dá se to ubývá do těch dalších pohlaví, že? No, právě. To je špatně. A jako mužů v estetické chirurgii nepatrně přibývá. Nepatrně. Pohybuje se to mezi 10 až 15% výkonu. No a kdybych třeba jsme dělali ten nos, nebo co, jak dlouho to tak trvá? No, záleží na tom, jak komplexní výkon to je, jestli používáte štěpy. Většinou se ta operace pohybuje od hodiny do 3 hodin. Od hodiny. Podle komplexnosti. No ale, pane doktore, vy kromě tohle děláte ještě tu korekční, že jo? To znamená, to jsou úrazy a takové věci. Že? Ano, ano. Čili vy děláte, myslím, ve fakultní nemocnici tohle a pak máte ještě svoji ordinaci? Přesně tak. Jo. No a tady, tahle ta korekční, tak to je někdy, tam jde o všechno někdy právě, protože to třeba jsou děti, ne? A jde o nějaký úraz. To jsou děti, to jsou lidi, kteří utrpí úraz. Úraz a teď jde o to zachraňovat. Teď jsme přišívali 3 prsty, zrovna před 4 dny. Jo. Jo, dobrý. Dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo, pacient 48. roční, takže jako takový aktivní kutil, uřezal si palec 2 prsty. No, tak jsme
Začali v 10 večer, ve 4 ráno jsme končili. Tohle dneska byl na převazu, je to dobrý. Je to dobrý. Vlastně se, když se dělají ty prsty, protože my to měli v rodině taky takový úraz jeden, tak tam se musí napojovat nějak. Tak aby to fungovalo, napřed sešijete, spevníte tu kost osteosyntézou napevno, potom sešijete šlachy, nakonec šijete cévy a ne. Cévy, ty cévy. Jednu tepnu a jednu živu, aby to, co tam přiteklo, aby zase odteklo. A to skoro není vidět, ty cévy, nebo to se dělá pod mikroskopem? Já to pod mikroskopem. Jo. Cévy na tom prstě se pohybují zhruba kolem 0,6, 0,7, 1, 2 mm. A tak vy musíte být šikovný, když jste chirurg, že jo? No, to je předpoklad pro chirurga. Nešikovný chirurg nemůže existovat. No, já bych jako tak mohl být chirurg do prvního pacienta, bo bych seděl celý život. Možná byste mohli do ortopé. Jako, jste byl odmala takhle šikovný? Byl. A jak jste to zjistil, že jste šikovný? Lepil jsem letadílka. Jste lepil, já taky lepil letadílka. No. Teda zkoušel jsem to, protože jsem viděl takový šikovný, jako jste byl vy. Jsem si to koupil a lepil, no. No, jako. Nikdy jsem to nedal. Obrovský cyk natrpěl. Plno lepidla na sobě. Pak. Ne, ale tak odmala jste byl sebevědomý v tom, že jste viděl, že jste šikovný, jo? Jo. To je tak nespravedlivý to. Tak máte, dívejte se, příroda neplýtvá, vy určitě máte něco jiného. No, to bych rád viděl, co neber, to je. Jako, já si myslím, že talent tady prostě mluvit s těma lidma. No, že to jako tak převexlujete, jeden, druhý, s každým, jo? No. Teď to odhadnete, čtete, ne? Že to vás musí mě naplňovat. Mě baví, že to šikovnej chválíte takhle. Ne, ale já na ty šikovný... A teď vidím, že jste docela zajímavý člověk, jako rozvíte, fyziognomicky, to je nádhera. Fyziognomicky, že jo? A vždycky říkám, vypadáte dobře a nebyl jste ještě u nás, a to jste ještě nebyl u nás. Ale u vám bych to neřekl, vy jste prostě dokonali. No, to víte. A to mám ještě každý profil jiný. To má skoro každý. S tím si vlastně moc nefanděte, jako. Ale já mám hodně jiný. No tak to jo, vy to máte jako Donald Trump, že? Jako the best negative. Ale pane doktore, vy jste se tady rozdováděl, tak... Bohumil Zálešák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadlárka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Yeah.